Tak moc můžu se zeptat na to, aktuální pocity v obnovené premiéře nakladně. No tak teď samozřejmě výborný, že jsme vyhráli, podařilo se mi hrát šťastného góla, takže teď skvělý, no. Vedli jsme 2-0, přesto se zápas zvrtnul, co se stalo? Tam vlastně, jak oni dali góla, ještě by aktivnější, my jsme se trošku začali klasicky bát a to je taková chyba tady, no. To si na to musíme k tomu říct, že takhle to nejde, no. Čekat a že to ubráníme, to nejde prostě, na obranu se nedá hrát a to byla chyba a oni toho využili, no. A naštěstí jsme teda vyhráli, ještě myslím, nějakým šťastným gólem a na to si musíme napozor, no, příště. Jsi tam měl několik hezkých momentů, vlastně chyběl tomu pouze ten gól, který přišel až na závěr. Věřil jsi tomu ještě, že by to mohlo také dopadnout? Ne, tak já jsem myslel, že třeba Dragy vyhrá tu buly, že tam někdo vystřelí, že by to dál, takhle jsem tam jejich Beckham udělal chybu, on mi to odezdal a jsem to objel bránu, ještě mi to chyt golman, ale doroval jsem to tam, takový kanadský gól, no, ale tak jako samozřejmě jsem za ně rád. No. A kdyby náhodou došlo na samostatné nájezdy, věřil bys si na ně, nebo šel bys na ně? To nevím, jak to tady jako je, kdo to jezdí. Kdyby mě určili, tak bych jel. V jednom momentu, když je vlastně fauloval Okal, tak ty jsi se hodně zlobil, hodně jsi se po něm koukal. Bylo to tím, že ti šel po kolenu? No, tak jasně, to je jako docela nepříjemný na to koleno. Já jsem mu uhybal a stejně trefil. Jako. No, tak oni měli krvavé oči, myslím, že nás vyprovokoval. No, ale myslím si, že jsme jako docela ustáli. Nechali jsme se vyprovokovat. Vlastně příští zápas hrajeme teďka ve Vítkovicích, tam to asi zřejmě nebude vůbec lehké, tak s jakým bodovým ziskem bychom byli spokojeni? Tak já bych určitě chtěl vyhrát, že jo, jdeme tam pro výhru samozřejmě.